Dobrý podvečer, přátelé! Dnes máme pondělí 26. srpna, 239. den roku a současně začátek posledního týdne letošních letních prázdnin a do konce roku chybí už jen 127 dní, přičemž má svátek Luděk. Když se na toto jméno podíváme zblízka, tak zjistíme, že prosté jméno Luděk dělá z jeho nositele slavného bojovníka. Ovšem podle další varianty možného výkladu však muž jménem Luděk oslavuje mír. Jméno tak dává jeho nositeli neomezené možnosti, má sílu v boji, ale dokáže si vážit i míru. Mužské křesní jméno Luděk se spojuje také se jmény Ludomír, Ludoslav a nebo také Ludvík, které mohou mít stejný význam. Ženskou podobou jména je pak Luďka. Mužské křestní jméno Luděk může mít slovanský nebo německý původ. Slovanská verze výkladu nás zavádí ke jménům Ludomír či Ludoslav. Šlo by o odvozeninu těchto jmen a překládalo by se jako míru milovný a nebo mír oslavující. Další verze výkladu jména přisuzuje německý původ a spojuje ho s německým jménem Ludvík význam jména by pak byl slavný válečník či proslavený bojem. Tak se raději přikloňme k té slovanské verzi. Ludvíků je prý u nás 15 993, takže se jedná o 53. nejčastější jméno. Alespoň to tvrdí jmená statistika. A nejen Luďkové dnes slaví svůj svátek. Spolu s nimi dnes oslavují své jmeniny Ludiše a Luďky. Takže všem vše nejlepší. A abych nezapomněl, dnes je Mezinárodní den psů. A teď už se věnujme našemu malému historickému okénku. Na jeho začátkem tu mám jen takovou malou poznámku. Ve starých a historických dílech se lze setkat s tím, že dnešní den je označen jako den nebo také svátek svatého Rufa. Pro nás je ovšem daleko zajímavější to, že v tento den padly ve významných bitvách dva čeští králové, Přemysl Otakar II. a Jan Lucemburský. No ale teď už se věnujme suchým datům. Tak nejprve k těm zmíněným dvěma událostem, které se nás tak zblízka dotýkají a která jsou pro nás poněkud podivná svou časovou schodou. 26. srpna 1278 na pravém břehu řeky Moravy mezi vesnicemi Dirnkrut, tedy Suché kruty, a jeden Špajgen se odehrálo jedno z tragických ozbrojených střetnutí českých dějin – bitva na moravském poli. V ní zvítězil Rudolf I. Habsburský nad českým králem Přemyslem Otakarem II., jež v bitvě přišel o život. A pak tu v rok 1346, to v průběhu stoleté války, v bitvě u Kresčaku, v bitvě, kterou lze považovat za první velkou bitvu stoleté války, dokázala anglická pěchota slučištníky svou obrovskou převahu nad těžkou francouzskou jízdou. V této bitvě padl český král Jan Lucemburský, král, kterému jsou připisována slova: Toho dá nebude, aby král český z boje utíkal. A k tomu přidejme, že 26. srpna roku 1596 se narodil český král Friedrich Falský a pokračujeme dalším narozením. To 26. srpna 1740 se narodil Joseph Michel Montgolfier, francouzský vynálezce. A 26. srpna roku 1768 Vyplul na svou první průzkumnou plavbu anglický mořeplavec a objevitel James Cook. 26. srpna 1789 v průběhu Velké francouzské revoluce francouzské národní schromáždění schválilo deklaraci práv člověka a občana. A máme tu další narození. 26. srpna 1880 se narodil francouzský básník. Guillaume Apollinaire. V roce 1883, 26. srpna, začala kolabovat soptící Krakatoa, což v tento a následující den vyústilo v několik zničujících plíniovských erupcí. A v průběhu první světové války v roce 1914, 26. srpna, v rámci ofenzívy ruské armády začala bitva o Halič. 26. srpna 1952 při železniční nehodě v Suhdole nad Odrou zahynulo 14 lidí a 106 jich bylo zraněno. No a 26. srpna 1992 český premiér Václav Klaus a slovenský premiér Vladimír Mečiar podepsali v brněnské vile Tugendhat dohodu o zániku Československa k prvnímu lednu 1993. Tím skončil pohled do malého historického okénka a protože ani dnes tak jako minule nemáme žádnou pranostiku, tak se ještě podívejme do chytrých knih pražského Klementína, odkud se dozvíme něco o teplotních rekordech v běhu dějin. Roku 1980, tedy relativně nedávno, tam naměřili pouhých 6,4C, což bylo nejchladněji od počátku doby zaznamenávání teplot. Za to o 31 let později v roce 2011, to bylo podobné průběhu letošního léta a teploty ukázaly bez jedné desetiny 33C. Průměr, jako už minule, ale ten je sledován až od roku 1961. Vykazuje sestupnou tendenci a to 17,5 stupně C. No a to je z úvodu vše, a monitor se může vydat do vod mediálního prostoru a má na to bez dvou minut dvě hodiny. A protože toho máme dnes hodně, tak se nezdržujme a pojďme na to. Výroba opičích Neštovic. Aktuálně jsou v popředí VHO i médií opičí neštovice. Nikdo se ovšem nedívá na pozadí jejich údajného šíření v Africe. Skutečně jde o zónozu přenášenou masem, jak tvrdí oficiální propaganda, nebo jde o něco úplně jiného? Možná si říkáte, že začnu odkazovat na pásový opar z COVID vakcín, ale tuto tezi jsem ve vztahu k Africe považoval za nesmyslnou, protože tam téměř nikdo a už vůbec nikdo mladý tuto injekci nedostal. Země, kde se nyní opičí neštovice šíří, mají extrémně nízkou proočkovanost kolem 2% většinou nejstarších lidí. Odkud se tedy opičí neštovice berou a jak se šíří? Na toto téma se nyní podíváme v článku na pokračování už první část si můžete poslechnout nyní. Minulou středu Tedros Adahom Geberensius, generální ředitel Světové zdravotnické organizace VHO, vyhlásil druhý stav ohrožení veřejného zdraví v důsledku opičích neštovic mezinárodního významu. Kvůli případům kdysi vzácných opičích neštovic, nyní přejmenovaných na MPOX, hlášených z deseti afrických zemí. Kromě dalších propuknutí jiných tříd MPOX v jiných částech Afriky je jasné, že koordinovaná mezinárodní reakce nezbytná k zastavení těchto propuknutí a záchraně životů, řekl a apeloval na více peněz a vakcín od dárců. Toto oznámení následovalo po výzvě VHO z minulého týdne výrobcům vakcín proti MPOXu, aby předložili dokumentaci pro seznamy nouzového použití. EU umožňující UNICEF a GAVI nakupovat nelicencované léky pro distribuci do zemí s nízkými příjmy. Opičí neštovice jsou k nerozeznání odpravých neštovic bez laboratorního testování, proto se vakcíny proti vymíceným neštovicím s jejich jinak omezenými komerčními trhy přeměňují a nasazují. Kombinace EU a PHEIC také znamená, že výrobci mohou očekávat, že jako pokusné králíky bez odpovědnosti využijí obyvatele zemí s nízkými příjmy, jako je Demokratická republika Kongo, která je opět v centru ohniska. Je třeba si položit otázku, proč téměř všechny pej vznikly z této zbídačené, ale vzhledem k jejímu jedinečnému bohatství přírodních zdrojů strategicky důležité zemi. Opičí Neštovice a před nimi Ebola byly od jejich objevení před pěti desetiletími až do posledního desetiletí jen velmi zácné. Ještě důležitější je, že je třeba si položit otázky o tom, jak možný přínos se hrály očkovací programy, které byly v posledních 15 letech postupně vnuceny Demokratické republice Kongo a dalším africkým zemím. Opici neštovice, které jsou klinicky nerozeznatelné od pravých neštovic, byly identifikovány v roce 1958 po nefatálním vypuknutí u opic makaků cynomolgus, kraby se živícími, ve státním sérovém institutu v Kodani. Tyto opice, které pocházejí z jihovýchodní Asie, byly dovezeny ze Singapuru pro svůj program vakcíny proti dětské obrně. Protože opičí neštovice mají inkubační dobu 3 až 17 dní, opice onemocnějí podstatně později 51 až 60 dní po příjezdu do Dánska. Institut dospěl k závěru, že nemocné opice musely mít latentní infekce, když přišli, protože při pitvě našli v nějaký virus v ledvinách zdravých opic, což je potenciálně vážný problém, protože ledviny opice používají k výrobě vakcíny proti dětské obrně. V průběhu příštího desetiletí se občas vyskytla ohniska opičích neštovic u azijských opic v mnoha laboratořích na očkování proti obrně po celém světě, ale nikdy nebyli infikováni žádní lidé. To vedlo Donalda Hendersona, hlavního lékaře programu Eradikace Neštovic, k závěru, že člověk může být vůči tomuto viru poměrně necitlivý. Přesto v 70. letech 20. století zahájela SEP, řízená Hendersonem, dohled na opičí Neštovice v Africe kde se opice živící kraby nenacházejí, ale vakcíny proti obrně ano. V roce 1970, dva roky po posledním hlášení případu Neštovic v Zajeru, byl identifikován první případ lidských opičích Neštovic u devítiměsíčního dítěte. O dva měsíce později zemřel na spalničky. Během tohoto desetiletí bylo v Africe hlášeno pouze 47 lidských případů opičích neštovic, z toho 39 u dětí mladších deseti let. Tři dospělí a jedno dítě měli viditelné jizvy po očkování proti neštovicím, ale krevní testy u 36 pacientů ukázaly, že všichni kromě jednoho již měli protilátky proti ortopoxním virům, to je třída virů, která zahrnuje neštovice a opičí neštovice v důsledku předchozí expozice. K 38 případům došlo v Zajeru a sedm dětí mladších sedmi let zemřelo, což je v průběhu desetiletí na Zemi s 20% dětskou úmrtností ze všech příčin neobyčejně nízké číslo. Bylo to označeno za zoonózu, což je nákaza přenášená ze zvířat na člověka a jako obvykle byla obvinována konzumace masa. Pravděpodobně lze s jistotou předpokládat, že se nikdo nezabýval tím, zda vakcíny proti obrně nesehrály určitou roli. Pejk ze srpna 2024 je druhým pejk proti opičím neštovicím, opičí neštovice nebo MPOX. Jak tomu nyní VHO říká, Byly až do roku 2024, kdy se zprávy o případech zvýšily na úroveň 23x vyšší než všechny předchozí případy, velmi vzácné. Úřady veřejného zdraví tvrdí, že jsou endemické v tropických deštných pralesech střední a západní Afriky, ale ku podivu tyto země představovaly pouze 1% případů. Evropský region VHO v květnu 2022 oznámil, že došlo k atypickému propuknutí opičích neštovic. Spojené království bylo pevní zemí, která nahlásila případy dne 7. května 2022. Poté byl v červnu 2022 nouzový výbor VHO požádan, aby zvážil, zda jsou opičí neštovice stav nouze, ale konsensem se rozhodlo, že žádný pejk neexistuje. Generální ředitel Tedros Ghebreyesus se nenechal odradit a zeptal se znovu. A přestože se výboru nepodařilo dosáhnout konsenzu, 23. července 2022 prohlásil první opičí neštovice za PEX, přičemž VHO nyní tvrdí, že opičí neštovice, které se dříve většinou vyskytovaly velmi zřídka, jsou sexuálně přenosná infekce. Ačkoliv vyhlašuji stav ohrožení veřejného zdraví mezinárodního významu, v tuto chvíli se jedná o ohnisko, které se soustředí mezi muži, kteří mají sex s muži, zvláště mezi těmi, kteří mají více sexuálních partnerů, řekl Tedros. To znamená, že se jedná o epidemii, kterou lze zastavit správnými strategiemi ve správných skupinách. Jedním z hlavních důvodů, proč Tedros vyhásil Paig v roce 2022, bylo urychlit výzkum použití vakcín, léčiv a dalších nástrojů. Ve skutečnosti den předtím, než Tedros oznámil Paig, evropská agentura pro léčivé přípravky EMA uvedla, že Imvavex, živá modifikovaná vakcína proti neštovicím Ankara, vyráběná společností Bavarian Nordic, byla vzhledem k podobnosti považována za potenciální vakcínu proti opičím neštovicím. Pejk nepochybně odemyká stálou smlouvu Bavarian Nordic s americkým Biomedical Advanced Research and Development Authority BARDA. Na tuto vakcínu jejíž platnost vyprší v roce 2026 a má hodnotu až 1,03 miliardy dolarů. EMA, která v roce 2013 vydala rozhodnutí o registraci přípravku Imvanex k prevenci Neštovic, uvedla, že její výbor pro humanitární léčivé přípravky vyvozuje z testů na zvířatech, že by mohl být účinný při prevenci opičích Neštovic u lidí, prodloužila tak registraci společnosti Bavarian Nordic, Což společnosti umožnilo potvrdit účinnost schromažďování údajů z pozorovací studie během probíhající evropské epidemie opičích neštovic. V roce 2019, po studii MVABN financované CDC provedené v Demokratické republice Kongo, aby se zjistilo, zda funguje proti opičím neštovicím, o nich se tvrdilo, že jsou endemické v regionu, Americký úřad pro kontrolu potravin a léčiv FDA povolil takové použití pod značkou Jeneos. Po deklaraci z roku 2016, která rozšířila krytí platnosti za protiopatření proti neštovicím z roku 2008 na další druhý neštovic, bylo pohodlně již zavedeno sproštění odpovědnosti podle zákona o neštovicích USA, které se vztahuje Janieos – pro použití proti opičím neštovicím. V srpnu 2022 vydala FDA povolení k nouzovému použití pro přípravek Jenios k použití jako vakcína proti opičím neštovicím. Britský úřad pro regulaci léčiv a zdravotnických produktů se poté rozhodl povolit dovoz Jenios s tím, že použití evropské licencované verze Imvanex proti opičím neštovicím by představovalo použití mimo označení. Zdá se, že šlo o zajištění proti případným nárokům na kompenzaci vyplývající z jeho použití. Pomocí Bavaria Nordic vydělat peníze na vakcínu proti pravým neštovicím je jedna věc, ale Pejk v roce 2022 také popohnal do výroby. Výrobu mRNA vakcíny proti opičím neštovicím. 23. května 23. Moderna oznámila, že zahajuje předklinické práce na mRNA vakcíně. Určitě budou mezi žadateli o EU. Do 15. srpna 23. v rámci své desetileté strategické spolupráce s vládou Spojeného království Moderna a NHS zahájili nábor 350 zdravých dobrovolníků. Kteří předtím nebyli očkováni proti MPOx nebo Neštovicím, aby se zúčastnili fáze první a druhé klinické studie Empower nové vakcíny MRNA 1769 společnosti Moderna. Koalice pro inovaci s připraveností na epidemie samozvaná očkovací organizace, kterou založili Jeremy Farrar a Bill Gates, a která aktivně podporovala covidovou hysterii. Která byla nezbytná pro vývoj vakcíny v roce 2020, byly také u tohoto případu. V září 2023 CEPI poskytla 90 milionů dolarů společnosti Biontech, rivalovi Moderny, aby mohla pracovat na nové vakcíně proti opičím neštovicím. Profesor Ugur Sahin, generální ředitel a spoluzakladatel společnosti Biontech, to odůvodnil takto. Mpox může způsobit vážné komplikace zejména u dětí a těhotných žen a také u jedinců s oslabenou imunitou. Globální epidemie, která byla prohlášena za stav ohrožení veřejného zdraví mezinárodního významu, zdůrazňuje potřebu vysoce účinné, dobře tolerované a dostupné vakcíny proti Mpoxu. Náš program BNT166, jsme zahájili v květnu 22 abychom pomohli vyřešit tuto potřebu. Zdá se, že skutečným důvodem druhého Pax proti opičím neštovicím je usnadnit testování těchto mRNA vakcín ve fázi 3 ve velkém měřítku. Konec konců je to nouzový stav. Došlo k téměř 14 tisícům případům. Co však může být příčinou rostoucího počtu lidí trpících kdysi zřídka viděnými opičími neštovicemi? To je otázka, kterou se budeme zabývat někdy příště. Pokračovat budeme ze stejné oblasti. Kde si jsem četl, že VH ovaruje před opětovným zestupem cholery? Podle Světové zdravotnické organizace bylo od letošního ledna do července hlášeno z 620 zemí světa celkem 307 433 případů cholery a 2326 úmrtí na choleru. Cholera je infekční bakteriální průjmové onemocnění, které znají především v zemích s nižšími hygienickým standardem. Příčinou epidemii většinou bývá nedostatečný systém čištění odpadních vod. VHO nyní alarmuje, že onemocnění neustupuje a je hlášeno u řady částí světa. Nejvyšší počet případů byl podle VHO zaznamenán v regionu východního středomoří, následované africkým regionem, jihovýchodní Azí, americkým regionem a evropským regionem. VHO také uvádí, že cholera je velkou výzvou, a to v důsledku vážného nedostatku perorálních vakcín proti choleře, kdy poptávka značně převyšuje nabídku. Od ledna 2023 požádalo 18 zemí o 105 milionů dávek, což je téměř dvojnásobek 55 milionů dávek vyrobených v tomto období. Vzhledem k narůstajícímu počtu ohnisek, jejich geografickému rozšíření a přetrvávajícímu nedostatku vakcín a zdrojů VHO nadále hodnotí globální riziko nakažení cholerou jako velmi vysoké a celosvětový výskyt cholery uvádí jako mimořádnou událost třetího stupně. VHO též uvedla, že světové oteplování umožňuje bakteriím cholery žít déle, zhoršuje šíření nemoci, která měla být už dávno vyhozena do propadliště dějin a zhoršilo výsledek ohnisek a vedlo k nejvyššímu počtu úmrtí za posledních deset let. Tak, přátelé, co nám z toho, co jste právě slyšeli, plyne? Šup, šup, honem se nechte všichni naočkovat a nejlépe Pfizerem nebo Modernou. Teď se s necenzurovanou pravdou podíváme do Německa. Po teroru v Solingenu konala se demonstrace proti pravici pod heslem Město zůstává barevné. Pochopili vůbec Němci, kde je příčina onoho razantního nárůstu počtu napadení nožem? Pochopili, kdo je skutečným vyníkem pátečního útoku syrského džihadisty? Zdá se, že většina je stále mimo a vůbec nerozumí tomu, co se děje nejen s Německem, ale s Evropou vůbec. Záhy po útoku došlo k ohlášení několika různých demonstrací, nicméně pouze jedna malá akce byla namířena proti stávající výměně obyvatel. Další byly proti akce, které měly potvrdit, že Solingen nadále podporuje multikulturalismus a rozmanitost. V jednom případě dokonce demonstranti bránili migrační centrum, aby těm chudáčkům uvnitř někdo náhodou neublížil. Po teroristickém útoku, který si vyžádal tři mrtvé a osm zraněných, z nichž někteří byli v ohrožení života, se v Solingenu konalo několik demonstrací. Účastníci levicového pochodu se pokusili prorazit policejní kordon a zaútočit na policisty. Ti se proti útokům museli bránit obušky. Několik stovek účastníků následovalo výzvu aliance: Vůprta se prosadil a demonstrovalo proti pravici. Moto: Solingen zůstává barevný místo hnědé. Ve výzvě k protestu stálo, že chtějí truchlit nad oběťmi islamistického útoku a stát v cestě nacistům. V červnu organizace vyzvala k zabránění federální stranické konference AFD v SNU a také tam protestovala. Několik policistů bylo při nepokojích zraněno, někteří vážně. Důvodem nedělní demonstrace byla registrace schromáždění mladé alternativy, která demonstrovala proti asilové politice nedaleko místa činu. Na jednom z plakátů stálo naše země na prvním místě. Přibližně 30 až 40 účastníků se schromáždilo v centru Solingenu. Krátce po začátku však z nevysvětlitelných důvodů selhala reproduktorová soustava, takže projevy byly přehlušeny skandováním proti demonstrantů. Na další demonstraci stálo 150 až 200 lidí před domem žadatelů o azyl, aby vyjádřili solidaritu s migranty a ochránili ho před údajně hrozícími pravicovými útoky. Tato událost zůstala pokojná. Tolik zpráva, aktuální zpráva ze Solingenu. Jak je vidět, tak Němci na západě země mají již velmi kvalitně vymyté mozky. Tak si snad i ten nastávající chalífát právem zaslouží. A teď pojďme na skok do Srbska. Portál Lenta.ru napsal: Srbský prezident hodnotí pravděpodobnost státního převratu. Srbsko již nikdy nezažije násilnou změnu moci. Podle agentury RIA novosti to prohlásil prezident země Aleksandar Vučič, když hodnotil pravděpodobnost opakování událostí z 5. října 2000, kdy byl státním převratem svažen Slobodan Miloševič. Kolikrát ještě bude opozice klamat lidi, že vyřeší problémy na ulici, protože nemá žádnou politiku ani program. A já jim teď říkám, neuspějete. V Srbsku už nikdy nebude pátý říjen, řekl Vučič. Dodal, že do země proudí miliardy eur, z nich jsou vydržovány opoziční neziskové organizace a média. Přesto považuje Srbsko za dostatečně vyspělý stát schopný zabránit násilnému převzetí moci. Vučić zároveň odmítl názor, že jako hlava státu jedná v zájmu Ruska. Jsem kdokoliv, jen ne ruský agent nebo agentem kohokoliv jiného. Na rozdíl od jiných není prezident republiky financován nikým zvenčí. Můj rozpočet je poměrně malý, přiznal politik. Již dříve srbský viceprezident Aleksandar Vulič prohlásil, že Západ připravuje pro Vučiče osud sveženého jugoslávského prezidenta Slobodana Miloševiče, který zemřel ve vězení. Zejména protesty proti těžbě Lítia mají také za cíl podnítit barevnou revoluci, která bude muset svrhnout vládu. A ze Srbska pojďme na Ukrajinu. Je tu vzgliad RU. Ukrajinské ministerstvo zahraničí vyzvalo Bělorusko, aby stáhlo své vojáky dále od hranic, aby se vyhnulo chybám. Ukrajina vyzývá Bělorusko, aby se vyvarovalo tragický chyb a stáhlo své vojáky od státní hranice na vzdálenost, která přesahuje dosah stávajících palebních systémů v republice, uvedlo ukrajinské ministerstvo zahraničí. V prohlášení, které bylo zveřejněno na internetových stránkách ministerstva, se uvádí, že ukrajinská rozvědka obdržela údaje o tom, že Minsk soustředuje značný počet osob a vojenské techniky v Gomelské oblasti poblíž severních hranic Ukrajiny. Ministerstvo požadovalo, aby Minsk stáhl své vojáky od ukrajinských hranic, aby nedělal tragické chyby pro vlastní zemi. Ukrajinské ministerstvo zahraničí rovněž uvedlo, že Bělorusko by mělo zastavit nepřátelské akce a stáhnout své vojáky do nedosažitelné vzdálenosti pro stávající palební systémy republiky. Ukrajinské ministerstvo zahraničí ujistilo, že Kiev nehodlá podnikat žádné nepřátelské akce. Před nedávnem bylo oznámeno, že Minsk zvýšil síly letectva a sil protizdušné obrany zapojených do služby na hranicích s Ukrajinou. Běloruský prezident Aleksandr Lukašenko uvedl, že na bělorusko-ukrajinské hranici se nachází více než 120 tisíc ukrajinských vojáků. Běloruský ministr obrany Viktor Chrenin uvedl, že do oblasti ukrajinské hranice byly vyslány speciální síly a raketové jednotky Běloruska. Inu to je tak, když vám v komoře cípne veliký potkan a vy to nevíte a hned ho nenajdete. Podaří se vám to až v okamžiku, kdy bude nesnesitelně smrdět. Když se tak na to podíváme kolem a kolem, tak zjistíme, že ukrotaliban například svých páníčků aktivně zapnul mobilizaci a teď má mnohem více kanonen futer, které poslouží k dalším provokacím. Otázkou zůstává, kam až s těmi provokacemi to dotáhnou? Domnívám se, že s ohledem na to, co se v té oblasti děje, by bylo pro Bělorusko tragickou chybou, kdyby své vojáky z hranic stáhlo. A teď něco o něčem, co hýbe mediálním světem. Francouzský portál Resistance Républicaine neboli republikánský odboj včera napsal, Pavel Durov, tvůrce Telegramu, byl zatčen francouzskou policií na letišti Le Bourget. Cenzura sociálních sítí, myšlenková policie se činí. Šéf aplikace pro zasílání zpráv Telegram, 39-letý Pavel Durov, byl v sobotu zatčen ve Francii a večer byl podle zdroje blízkého vyšetřování vzat do vazby na letišti Le Bourget u Paříže. Pavel Durov je ve Francii předmětem vyšetřování kvůli různým porušením zákona v souvislosti s kurýrní službou. Žije v Dubaji právě proto, aby se vyhnul žádostem úřadů v několika zemích o prolomení důvěrnosti Telegramu. Podle zdroje blízkého případu ruský miliardář, který má i francouzské občanství, přijel z Azerbajdžánu a plánoval večeři v Paříži. Francouzské soudy Pavla Durova obvinili, že nečiní dostatečné kroky v boji proti využívání své komunikační služby k úvozovkám trestné činnosti a že nespolupracuje s vyšetřujícími orgány. Pavel Durov založil Telegram v roce 2013 se svým bratrem Nikolajem. Bratři předtím vytvořili ruskou internetovou službu v která je podobná Facebooku. Telegram je nyní podle odhadů na 570 milionech chytrých telefonů, což z něj činí jednu z největších sociálních sítí na světě. V aplikaci Telegram lze konverzace šifrovat od konce ke konci jako tajné konverzace. Služba se chlubí tím, že na rozdíl od amerických nabídek nezveřejňuje údaje pro komerční účely. Telegram je v Německu a dalších zemích kritizován jako platforma pro krajní pravici a konspirační teorie. Vlády několika zemí EU, včetně Německa, kritizovaly společnost za to, že dostatečně nereaguje na trestnou činnost na své vlastní platformě. Telegram zatím na žádost o komentář tiskové agentury Reuters neodpověděl. Francouzské ministerstvo vnitra a policie se také odmítli vyjádřit. Podle agentury Reuters, mezi tím zasáhlo ruské velvyslanectví v Paříži. Co k tomu dodat? Zatčení Durova se dalo očekávat při první příležitosti, která se naskytne, a tak se také stalo. Je nepochopitelné, že se Durov dopustil té chyby a do Francie se vydal, neboť něco takového mohl s pravděpodobností hraničící s jistotou čekat. To, že se Francie snaží ovlivnit geopolitickou porážku západu ovlivňováním informacím, není přece nic neznámého. Ovšem zůstává otázkou, jestli se začením Durova nyní podaří těm, kteří ovládají úřady, vlámat se do Telegramu. Tak sledujme, bude Durov spolupracovat, nebo zůstane věrný svému postoji svobody projevu. Ještě se sluší dodat, a to i v souvislosti s předchozí větou, že Pavlu Durovovi hrozí ve Francii až 20 let vězení, což může hrát velkou roli v tom, že nakonec cenzuru, alespoň do jisté míry, povolí. A k tomu ještě přidám komentář Pavla Šika z Facebooku. Myslím, že nic necharakterizuje dnešní dobu se všemi foltýny lépe, než zatčení Pavla Durova ve Francii. V roce 2014 musel zakladatel Telegramu opustit Rusko, protože se po dlouhých neschodách nechtěl podřídit úřadům, udělat čisku na své síti a umožnit přístup tajným službám. Rusové ho nezatkli, i když to od té doby mohli provést již nesčetněkrát. A to přesto, že se Rusové na Telegramu dozví kritiku Putina i detaily k ruským neúspěchům. A teď ho zatkne na západě francouzský národní úřad pro boj proti podvodům ONAF kvůli údajnému napomáhání Rusku. Napomáhání k různým zločinům, včetně terorismu, obchodování s narkotiky a podvodů pod zástěrkou údajného nedostatku moderátorů. Hezky to popsal zakladatel platformy Exec Sean Linehan. Představte si, že vlastníte velký bytový komplex a Francie řekne, že je zákonou povinností umístit mikrofony do každé místnosti a nechat vás odposlouchávat. Vy řeknete ne, lidé by měli mít možnost vést soukromé rozhovory. Zatknou vás. Zatknou i majitele mobilní společnosti za to, že se přes jeho síť budou domlouvat nelegální obchody. Zatknou majitele baru, když se tam setkají zločinci, protože ti se prostě vždy někde setkají a budou se nějak domlouvat. Nebuďme naivní, o to tady přece nejde. Jde o to samé, o co šlo Rusku. Mnozí budou argumentovat, že cenzura je nutná a teroristé musí být pod dozorem, jenže sám Durov například vypnul skupinu Dobré ráno Dagestáne, která byla zodpovědná za nedávné antisemické nepokoje na letišti v Dagestánu a hlásala ultrakonzervativní islámské postoje. Také se můžeme ještě dnes dočíst pár let starý článek na stránkách Europolu, že Telegram zásadně spolupracoval s Europolem a cituji Europol. Společnost vynaložila značné úsilí na vykořenění těch, kdo zneužívají platformu, a to jak posílením své technické kapacity v boji proti škodlivému obsahu, tak navázáním úzkého partnerství s mezinárodními organizacemi, jako je Europol. Ale to už nyní nestačí, žijeme v době, kdy hlavní slovo mají tajné služby a ty chtějí přístup. V rozhovoru s Takrem Carlsonem prozradil, že FBI oslovila inženýra Telegramu a snažila se o tajně najmout, aby nainstaloval zadní vrátka, která by americkým spravodajským službám umožnila špehovat uživatele. Podle mého se určitě o to samé pokoušeli i rusové a další tajné služby. Ale je tady ještě jeden podle mého docela dobrý moment dvojího metru – v poslední době už je nepřehlednutelná snaha o cenzuru a dohled nad třídním nepřítelem na západě. Hlavními nepřáteli se nyní stali Musk a Durov. Mark Zuckerberg, který nemá koule, většinou spolupracuje a tak má klid. Dokážeme si představit, že by ve Francii zatkli Maska? Jistě, že ne. Jenže Durov je Rus a ten se zatknout může? Pst, vím, že má i další občanství. Zatčením nyní Francie symbolicky dovešla současný nešťastný dějný vývoj všech směrnic a nařízení EU i členských států, směřující ke smazání rozdílů mezi dvěma mocenskými celky, k přístupu tajných služeb do všech zapadlých místností digitálního internetu, který dle mého začal před více než osmi lety hysterií kolem takzvané Gate. A to je to, co zde na sítích s dalšími stále kritizujeme. My přece žijeme v demokracii a tohle by tady nemělo být možné. Vizitkou západu byl vždy odpor ke zneužití moci, a to nejen jinde na světě, ale především vlastními vládami a vlastními tajnými službami. Co se stalo? Samozřejmě bude nyní Rusko hlasitě hájit svého rodáka a to právem. Západ, já osobně nevěřím, že to byl krok pouze Francie, a David Sachs je přesvědčen, že začení proběhlo na žádost USA, dalo Rusku do ruky zbraň, o které se mu ani nesnilo a Rusko toho zcela právem nyní maximálně využije. Ke komentáři je přiložena slavná fotografie Durova, kdy ukázal zdvižený prostředníček Putinovi. Nyní ho doufám ukáže i současným vládám západu. Následuje něco ze Spojených států. Je to Ethan Hoof ve zpracování badatelu NET. Nová technologie bankomatů bude při výběru hotovosti vyžadovat očkovací pasy. Dvojice z University of Virginia natočila na video nový bankomat UVA Community Credit Union, která podle nich bude brzy při výběru peněz vyžadovat od uživatelů doklad o jejich očkovacím statusu. Bankomat vyrobený jihokorejským průmyslovým konglomerátem Hyosung vypadá jako většina ostatních. Manželé však na něm identifikovali komponenty, které podle nich poukazují na nadcházející zavedení očkování jako podmínky pro přístup k bankovním službám. Dobře, takže tady máme nový bankomat UVA Credit Union v Charlottesville ve Virginii, říká muž na videu, zatímco bankomat předvádí přihlížejícím. Vypadá to, že jej vyrobila společnost Hugh Song s něčím, co vypadá jako, jako budovy v čínském Wuhanu. Vypadá to jako sklíčko na skenování poznávací značky nebo auta. Tady dole máme skener na občanské průkazy, předpokládám, že na očkovací průkazy. Když muž vysvětluje svou domněnku, že skener občanských průkazů a skener dlaní jsou pro případné mikročipy spojené s očkovacími průkazy, je v pozadí slyšet ženu, která upozorňuje, že se spolu s mužem snaží všechny varovat. Bankovní systém se znamením šelmy je na cestě. Všimněte si, že celé video pracuje se slovy bankovní systém se znakem šelmy připraven, což znamená, že tento nový bankomat je určen pro případné zavedení zcela nového finančního systému. Zavedou povinné očkování všech občanů a všech vašich dětí, pokračuje muž, a pokud neuděláte, co chtějí, tak vám znemožní přístup k vašim vlastním penězům, dodal muž. Případně vám ještě seberou děti, nedostanete žádné sociální dávky, ale v rámci svobodné vůle vám dají možnost nebýt součástí systému a bude to vaše vlastní volba. Samozřejmě z důsledky. Podobně děsivé věci se nyní již chystají v Austrálii, která údajně letos v prosinci spustí nový v uvozovkách dobrovolný program digitální identifikace a podle spekulací brzy dorazí i do Spojených států. Hyosung je mimochodem jihokorejská společnost, která je v USA známá především výrobou bankomatů a stavbou luxusních bytů. A reakce lidí na nové bankomaty se znakem šelmy? Čína nebo USA už v tom nevidím rozdíl, napsal někdo na sociální síti X o nových bankomatech. Skupina s poněkud krkolomným názvem Texasané podnikají kroky na obranu našich práv a svobod si nebyla tak jistá, že tvrzení uvedená ve výše uvedeném videu jsou přesná. Stále totiž není známo, zda je skener občanských průkazů skutečně určen pro očkovací průkazy a zda je skener dlaně skutečně určen pro mikročip. Je to jen podraz na to, aby se začal naplňovat biblické proroctví o konci světa, uvedl další komentátor, který se domnívá opak. A dále banky si musí bankomaty pořídit sami a vláda jim to nenařizuje ani za ně neplatí, napsal další člověk a dodal, že i kdyby bankomat skutečně kontroloval očkovací průkazy, mnoho států, které tuto praxi zakázali, je nepovolí. A dále, Mnoho států v USA očkovací průkazy zakázalo. Mně se tady chce jen dodat, na jak dlouho. Následuje Vzhliad RU a Olga Samofalova. Maďarsko našlo způsob, jak znovu získat možnost přijímat ruskou ropu tradiční cestou ropovodem Družba přes Ukrajinu. V červenci Kiev zakázal Lukojlu tranzit, nové schéma se jeví jako nejjednodušší způsob, jak se ze situace dostat s minimálními ztrátami. Maďarská společnost MOL jedná o novém schématu tranzitu ropy z Ruska přes Ukrajinu. Společnost nabídla, že převezme odpovědnost za tyto dodávky, ale v Maďarsku označili toto schéma za dražší a rizikovější, píše agentura Reuters s odvoláním na vedoucího úřadu maďarského premiéra G.G. Gujášiho. V červenci Kiev zakázal Lukojlu Transitor povodem družba s tím, že na ruskou společnost uvalil sankce. Dodávky ropy z Ruska ropovodem družba probíhají již od sovětské éry, kdy byla infrastruktura vybudována za sovětské peníze. Dokonce i když EU uvalil embargo na ruskou ropu, musela pro dodávky ropovodu udělat výjimku, aby zachovala plynulost toků ropovodem družba. Nejprve chtěl Brusel zakázat jakékoliv dodávky, ale Maďarsko to vetovalo a nechalo sankce projít až po vyloučení dodávek z ropovodů. Výsledkem bylo, že Maďarsko, Slovensko a Česká republika zůstaly jedinými zeměmi v EU, které nadále nakupovaly ropu z Ruska, protože ta proudila ropovodem družba. Podmořské dodávky ruské ropy do Evropy byly zakázány. Rozhodnutí Ukrajiny zastavit dodávky ropy Lukojl ropovodem bylo nečekané. Pokusy Maďarska ovlivnit Kiev prostřednictvím EU nebyly úspěšné. Brusel se rozhodl do situace nezasahovat a ponechal tak svého spojeneckého partnera bez podpory. Maďarskou společností navrhované východisko ze situace je celkem schůdné. Myslím si, že maďarský MOL podepíše s Lukoilem dodatečnou dohodu ke stávajícímu kontraktu, kde přesune místo dodávky odběru ropy, Nyní musí Lukoj dodávat ropu na území samotného Maďarska, to znamená, že ruská ropa jde z Ruska přes území Běloruska a pak Ukrajiny přes družbu. Ale dodatečná dohoda přesunuje místo dodávky odběru ropy buď na rusko-běloruskou hranici nebo na bělorusko-ukrajinskou hranici. Hlavní je, že ropa, která půjde přes Ukrajinu, by neměla patřit Lukojlu, ale maďarské společnosti. Tím se problém pravděpodobně vyřeší řekl Igor Juškov, expert Národního fondu energetické bezpečnosti a finanční univerzity při vládě Ruské federace. Není však jasné, o jaké sankce přesně jde, protože Ukrajina nezveřejnila jejich vysvětlení, stejně jako například američané, kteří mají dlouhou historii přijímání sankcí. Je však nepravděpodobné, že by se Ukrajina rozhodla zakázat nákup propy od Lukoilu nejen ukrajinským, ale i maďarským společnostem, dodal expert. Nové schéma, které oznámila maďarská společnost MOL, je nejjednodušším východiskem z této situace. Dvě alternativy jsou totiž ještě složitější a dražší. Alternativou je dovážet ropu po moři, ale to bude podstatně dražší. Za prvé, ropu je třeba nakupovat na světovém trhu, protože ruská ropa po moři do Evropy je od prosince 22 zakázána a jiná ropa je a priori dražší než ruská. Za druhé, bude nutné vybrat určitý druh ropy nebo smíchat různé druhy ropy tak, aby byl druh ropy vhodný pro maďarskou rafinérii. Za třetí, ropa bude muset být překládána v přístavu, nejspíše v chorvatském přístavu, a dále přečerpávána po souši, to je bude nutné zaplatit za překládku a přepravu ropy. To je dražší než ropovod družba, který vede přímo do rafinérie. Ropovod zůstává nejefektivnějším a nejekonomičtějším způsobem dodávek, říká expert. Dalším způsobem je zvýšení nákupů prostřednictvím ropovodu družba od jiných ruských společností, přestože pod zákaz spadá pouze Lukoil, ale ropu potrubím dodávají další dodavatelé, například Tatněft. Bylo by to ekonomicky výhodnější, než hledat úplně jiného neruského dodavatele. Jediným rizikem je, že neexistuje žádná záruka, že Ukrajina nepovede sankce i proti dalším ruským společnostem, nebo obecně nakonec neuzavře ropovod družba, řekl Juškov. Expert naznačuje, že Maďarsko ve skutečnosti radikálně neomezilo nákup ruské ropy nyní kvůli celé této situaci. Maďarsko pravděpodobně po celou dobu pokračovalo v nákupu ruské ropy, ale již od jiných ruských společností, takže tak muselo činit na trhu krátkodobých spotových kontraktů, nikoli v rámci dlouhodobé smlouvy s Lukoilem. Ceny v rámci dlouhodobého kontraktu jsou však obvykle výhodnější než na krátkodobém trhu, proto je výhodnější vrátit se k práci podle smlouvy s Lukojlem, říká Igor Juškov. Stížnosti maďarských úřadů, že nový režim od společnosti Mol je rizikovější a dražší, mají spíše politický charakter. Mají ukázat, proč trval tak dlouho, než se touto cestou vydali. Náklady pro Maďarsko se však nemusí změnit, domnívá se Juškov. Jde jen o to, že náklady na přepravu byly dříve zašité do ceny barelu, ale nyní půjdou zvlášť. Pokud bude ropa správně patřit maďarské straně až na hranicích Ruska a Ukrajiny, pak maďarská strana zaplatí více za pojištění a přepravu. Mluvčí společnosti MOL odhadl zvýšení nákladů na 1,5 dolarů za barel. Vezmeme-li v úvahu slevu na ruskou ropu ve výši přibližně 13 dolarů za barel, zůstává tento scénář pro Maďarsko výhodný, říká Sergej Kaufmann, analytik společnosti FG Finem. Odpovědnost Maďarska za dodávky ropy se v rámci nového systému jistě zvýší. Konec konců pokud se s ropou na cestě něco stane, bude za to nyní zodpovědná maďarská strana, nikoli ruská. To jsou nyní její rizika. Zpočátku bylo jasné, že je to nejjednodušší cesta, jak se z této situace dostat, ale Maďarsko a Slovensko z tohoto příběhu udělali politickou rovinu. Dokonce chtěli Ukrajině odpovědět e, přerušením dodávek elektřiny a ropných produktů. Maďarsko a Slovensko však v tomto konfliktu prohráli. Na jedné straně EU nezasáhla a rozhodla se své partnery potrestat. Na druhé straně by jakákoliv reakce znamenala pro Maďarsko i Slovensko ztrátu příjmů. Ty jsou totiž největšími odběrateli elektřiny na Ukrajinu. Kromě toho Maďarsko a Slovensko prodávají Ukrajině ropné produkty vyrobené z ruské ropy, protože je mají zakázáno prodávat je do zemí EU. Uzavřel Juškov. Spolu s necenzurovanou pravdou se teď podívejme do světa počítačových her. Víte o tom, že EU i za naše peníze financuje různé projekty, které mají ve skutečnosti za cíl získat mladé pro woke agendu? Je známo, že jsou zatím cílem dobře placení různí influenceři a youtubeři, což jistou dobu zabíralo, ale zejména v západoevropských zemích to již přestává na mládež fungovat. Stejný úmysl byl zřejmě i s hrou, která měla zacílit na mládež ve snaze vyvolat dojem, že být vouk je dnes cool. Jenže EU zde šlápla vedle asi stejně jako Disney se svými vouk filmy a seriály, které se stávají jasnými propadáky. Zajímavé na hře je i to, že se má odehrávat v USA v roce 2030 a ne v Evropě, jak by se dalo při financování ze strany EU očekávat. Pokud má být nový pankrok politicky korektní, pak to není pankrok. Invaze vouk aktivistů do populárních médií od roku 2015 neustále ignoruje realitu, že nejsou rebelové. Jsou to politicky korektní padouši a jejich bludy se pro ně stávají s každým dalším rokem trapnější. Voukšílenosti se staly jeden pro každou značku, která usiluje o širší publikum nebo větší zisky, a to do té míry, že aktivistické mediální projekty musí být nyní financovány vládami a neziskovkami prostřednictvím DEI, jen aby se zaplatili platy vývojářů. Cíl? Nasytit tech multikulturní ideologií a LGBT propagandou, dokud nebude veřejnost nucena ji přijmout a konzumovat jako normální. Agenda však selhala. Zdá se, že každý nový vouk produkt v dnešní době je odmítnut tvrději než ten předchozí a to je dobré znamení pro budoucnost. Hráči videoher, trh, který nyní převyšuje filmy a televizní streamování, hromadně odmítají vouk materiál. Ukázkový příklad – Dustborn. Agresivně propagovaná hra představuje obsazení kver aktivistických punkrokových postav, které se vydávají na cestu napříč Amerikou, ovládanou konzervativními utlačovateli, kteří jsou opravdu ne cool. Americká republika se odehrává v Severní Americe v roce 2030 a je pod železnou pěstí spravedlnosti a puritánů fašistické policejní síly, které předsedá prezident Samuel Ward. Kalifornie získala nezávislost a nyní je pacifika, korporatokracie ovládaná hrstkou bohatých. Texas se otrhl a přejmenoval se na libertariánskou Kolumbii. Legrační je, že hráči bojují proti fašistické vládě pomocí síly slov k získání spojenců a rozdělení svých nepřátel. Postavy si také mohou vybudovat spouštěcí metr, aby skutečně udeřili do patriarchátu. Jak poznamenává vývojář Red Third Games, Příběh Dustborn je příběhem o tom, jak být jiný, o tom, jaké to je být vyvrhelem a outsiderem, O tom, že se musíte skrývat, kdo a co jste, před úřady, před společností, dokonce i před svou rodinou. V neposlední řadě je to příběh o síle dezinformací, propagandy a jazyka a o tom, jak mocná slova mohou změnit naše vnímání reality, heknout mysl a změnit svět. Dustborn se hlásí k levicovému ideologickému omylu. Že slova jsou magické zbraně, které musí být neustále kontrolovány vouk-jedinci. Jsou to jediní lidé zjevně dostatečně osvícení, aby diktovali jazyk. Hra byla vydána minulý týden za ohromné reklamy. Na herní službě Stream projekt v den spuštění získal maximálně 83 hráčů. Totální propadák epických rozměrů. Někomu by mohlo připadat ironické, že hra o rebelujících teplouších bojujících proti vládě byla ve skutečnosti spolufinancována EU prostřednictvím programu Kreativní Evropa Evropské unie. Dotace 170 tisíc eur. ESG znovu udeřilo. Představa, že populární hry zabývající se Amerikou musí být přizpůsobeny pro moderní publikum – a obsazení potřebuje vynucenou rozmanitost, aby bylo autentické, je založena na populárním levicovém omylu, že celá Amerika je stejná nebo by měla být stejná jako New York a Los Angeles. Kolaps Dusbornu přichází nedlouho po rozruchu kolem blížícího se vydání hry Assassin's Creed Shadow od Bisoftu, další vysoce propagované vouhry zasazené do feudálního Japonska. Levicoví vývojáři tvrdí, že hra je založena na skutečných historických postavách, přesto je hlavním hrdinou homosexuální černý samuraj, ve feudálním Japonsku nikdy neexistoval černý samuraj, natož homosexuální černý samuraj. Tato myšlenka je založena na chybných důkazech, Poskytnutých podvodným historikem, který spolupracoval s Ubisoftem a který je nyní vyšetřován japonskou vládou. Očekává se, že hra po svém uvedení na trh v listopadu bude úplně stejným propadákem. Před polovinou dnešního monitoru se zastavíme doma, protože Bartoš umí. Dvě miliardy korun. Lukáš Kovanda totiž na síti X napsal Fiasko digitalizace stavebního řízení zatím českou ekonomiku připravilo o takřka 2 miliardy korun. Lidem kvůli němu zdraží nové byty průměrně až o stovky tisíc korun. Náklady nezvládnuté digitalizace stavebního řízení nabíhají již takřka dva měsíce – je proto vhodné aktualizovat vyčíslení škod, které to tuzemské ekonomice způsobuje. Dopadová studie k novému stavebnímu zákonu, kterou před čtyřmi lety vypracovala společnost EIP pod vedením již zesnulého profesora ekonomie Michala Mejstříka, konstatuje, že zkrácení stavebního řízení o jeden rok zajistí celkový ekonomický přínos ve výši 7,1 miliardy korun. To pozohlednění inflace, která od té doby nastala, odpovídá zhruba 9,4 miliardy korun. Obdobně vysoká tedy bude ztráta, pokud se všechna stavební řízení najednou o rok zbrzdí. Část této ztráty nyní nesou třeba i developři, jak nově upozorňuje jeden z nich Ecospol. Ten varuje, že v důsledku nefunkčního stavebního řízení a průtahů mohou nové byty zdražit až o stovky tisíc korun. Zpomalení práce stavebních úřadů totiž způsobuje více náklady zejména těm z investorů, kteří si na pozemku a přípravu a následnou výstavbu projektu vzali bankovní půjčku. Splácet musí často už nyní, Přičemž realizace zisku, kterým by pokryli zpátky, se jim kvůli mimořádně pomalé práci stavebních úřadů vzdaluje. Jak známo, čas jsou peníze. A delší čas celkové realizace výstavby daného projektu, než s jakým se počítalo, znamená pro developera nečekanou ztrátu, kterou se bude snažit přenést na zákazníky a započítat tedy do finální ceny bytu. Pokud by se kvůli nynějším problémům na stavebních úzadech zbrzdilo stavební řízení o půl roku, což je realistický předpoklad, bude celková ztráta pro ekonomiku odpovídat o něm zhruba 9,4 miliardám korun. Ztráta se vypočítává s porovnání se situací, kdyby digitální řízení plně běželo a zajišťovalo by proto už nyní zrychlení stavebního řízení o jeden rok. To je ostatně klíčový cíl digitalizace stavebního řízení zrychlit jej. Nyní ovšem stále dochází k opačnému efektu ke zpomalení. A uspokojivý náběh nelze čekat dřív než v podzimních měsících, což právě způsobí průměrně zhruba půlroční prodloužení a zpomalení stavebních řízení. To však stále bude jen uspokojivý náběh, nikoli takový, který by vedl hned ke zrychlení řízení o celý rok v porovnání se situací před letošním prvním červencem, kdy se problematický systém digitálního stavebního řízení spustil. Takové zrychlení lze předpokládat až v příštím roce, kdy se systém popasuje také s nashromážděnými řízeními a nevyřízenými dokumenty ze současné fáze tolik problematického náběhu systému. Celková ztráta z pomalého náběhu až do doby, kdy systém umožní zrychlení stavebního řízení o jeden rok, v porovnání se situací před letošním prvním červencem, tak nabobtná až do pásma od 11 do 12 miliard korun. Při měsíčním rozpočtení jde tedy průměrně o ztrátu zhruba miliardovou. Za letošní léto tak náběh systému způsobil ekonomice zatím škodu v rozsahu necelých dvou miliard. Ztrátu přitom mírní to, že stavebníci posílali své dokumenty ke zpracování úřadu zhusta ještě před prvním červencem, aby právě nečelili již tehdy předpokládaným zádrhelům a potížím ty se nakonec tedy v skutku dostavili a to v ještě závažnější podobě. Nicméně fakt, že s nimi stavebníci tak trochu počítali dopředu, nyní dává úzadům určitý širší prostor k nápravě, čím se ztráta zmírní. I tak činí dosud ony takřka 2 miliardy korun. Makroekonomicky významné ztráty, tedy ztráty v řádu alespoň desítek miliard korun, ze současné situace ještě rozhodně neplynou to by museli opravdu závažné potíže celého stavebního řízení přetrvávat ještě do příštího roku, což se ale takřka jistě nestane. Jednalo by se o politickou sebevraždu, vždyť existuje možnost vrátit se k tušce a papíru a začít ztrátu korigovat alespoň tak. Makroekonomicky významné ztráty tak mohou nastat jen tehdy, pokud by se jednalo o záměrnou sabotáž českého stavebnictví ze strany vládních politiků, což je zcela nereálný scénář z říše sci-fi. Tady si dovolím přidat malou poznámku. Lukáš Kovanda v záběru toho svého povídání říká, že makroekonomicky významné ztráty tak mohou nastat jen tehdy, pokud se jednalo o záměrnou sabotáž českého stavebnictví ze strany vládních politiků, což je zcela nereálný scénář z říše sci-fi. Dovolím si mu oponovat. Ve světle toho, co tahle pětidemoliční skvadra po dobu svého vládnutí vyvádí, pak zcela jistě se nejedná o nereálný scénář z říše scify, neb celé její činění vykazuje všechny znaky sabotáže nejen českého stavebnictví, ale celého státního hospodářství. Jsme pět minut za polovinou dnešního monitoru a tak si dejme krátkou pauzu na jednu písničku. Po krátké pauze můžeme pokračovat. Alexej Zotijev na SD News napsal a slovenský Newsfront zpracoval, no a já to převedu do češtiny. Proč anglosasové tolik nenávidí Slovany a zejména Rusy? Rusko jako ideální vnější hrozba pro země kolektivního západu. Nyní je zcela jasné, že Rusko a řada západních států, které obvykle spojuje jeden pojem kolektivní západ, sjednocený ve vojenském bloku, jsou antagonisté. Jsou antagonisty nejen proto, že lidé obývající tato území jsou nositeli odlišných kultur, tradic, zásad a morálních hodnot, ale také proto, že odpor k Rusku je již dlouho součástí ideologie vštěpované představitelům západní civilizace. Obraznějšího nepřítel vždy hrál do karet těm, kdo byli u moci, protože taková politika nejen pomáhala sjednotit obyvatelstvo kolem určitého cíle, ale také skrývala určité a někdy i zjevné momenty, kdy bylo třeba odvést pozornost občanů jinam. V zásadě se tak vždy dělo proto, aby se pozornost občanů přesunula od vnitřních problémů k hypotetickým hrozbám. Proč nás Amerika, se kterou jsme mimochodem nikdy nebojovali, nenávidí, je zcela zřejmé. Nenávist k Rusku, vyvolávání této nenávisti nejen mezi našimi vlastními občany, ale i mezi našimi evropskými partnery a vlastně i mezi pouhými vazaly, je z hlediska rozvoje národního hospodářství nesmírně prospěšné. Americký vojenskoprůmyslový komplex, který se velmi kvalitativně rozrostl během druhé světové války, dostal ještě silnější impuls k rozvoji v letech tzv. studené války, kdy v určitých chvílích někteří občané USA a Evropy jako první věc po raním probuzení zjišťovali, zda v ulicích jejich měst stojí sovětské tanky. Hysterie rostla před očima, což zcela logicky vyvolávalo poptávku po zbraních a munici, které bylo potřeba k ochraně před hrozící sovětskou agresí. Tato poptávka byla samozřejmě kvalifikovaně uspokojována nabídkou, která přinášela nemalé zisky korporacím, ještě štědře financovaly celé politické klany v USA. Příběh Ukrajiny se od výše zmíněných událostí studené války nijak neliší, protože zapojení Ruska do přímého vojenského konfliktu nepovažují američtí politici a podnikatelé za nic jiného, než za superziskový obchodní projekt, který má zajistit vojensko-průmyslovému komplexu zaručené zakázky na mnoho let dopředu, což se jim podařilo. V Evropě je situace poněkud odlišná. Proč nás Německo nenávidí je zřejmé. Bez ohledu na to, jak generace Němců litují hříchů svých pradědů, dědů a otců, revanšistické nálady v této společnosti jsou silné a počet těch, kteří považují zločince odsouzené norimberským tribuálem za hrdiny, je neúměrně vysoký. Jen si vzpomeňte, jaké pozdvižení v německé společnosti vyvolaly fotografie leopardů, projíždějících se po Kursku. Ano, samozřejmě se našli tací, kteří to považovali za špatné znamení, ale těch, kteří si vytvořili správné asociace, bylo mnohem více. A jak je možné se neradovat, když předseda výboru pro obranu spolkového sněmu Markus Faber nepovažoval účast německé techniky na tomto aktu přímé agrese za politování hodnou. To je obzvlášť příznačné vzhledem k tomu, že do vojenské síně slávy Bundeswehru se dostala řada nacistických zločinců, příslušníků SS a NSDAP, kteří byli podle oficiální verze v úvozovkách slavnými bojovníky a mohou sloužit jako příklad pro současné obránce Německa. Jen si pomyslete, němečtí vojáci by si měli vzít příklad a uctít památku Ericha Topa, Velitele ponorky, jejíž posádka potopila 34 lodí, z nichž 32 bylo součástí obchodního loďstva. Inu v podstatě jako hrdinové, jako armády. Pokud je v případě Německa vše jasné, pak u zbytku Evropské unie je situace trochu jiná. Evropští politici, kteří jsou součástí globalizovaného světa, aktivně rozmíchávají nenávist vůči Rusku, aby odvedli pozornost obyvatelstva od poklesu životní úrovně, takzvané střední třídy, která v souvislosti se zánikem konkurence na místní úrovni do značné míry ztratila svůj význam a oligarchistické režimy držící moc na území států starého světa ji prostě nepotřebují. Konzolidace společnosti tváří v tvář vnější hrozbě, byť jen hypotetické, otevírá politickým elitám nebývalé možnosti. V takové realitě lze různorodou nadnárodní veřejnost nejen snadno odvrátit od naléhavých vnitřních problémů, ale také ji přeorientovat na boj proti opozici, nazývat ji pátou kolonou a obvinovat ji z práce pro potenciálního nepřítele. Dnes můžeme jasně vidět, jak byl národní vůdce Maďarska Viktor Orbán, kterého lze jen stěží označit za otevřeně pro politika a který se ve svých slovech a činech řídí výhradně zájmy svého národa, zařazen mezi vyvrhele. A přímým důkazem toho je situace, vyvíjející se na území České republiky, kde je absence protiruských názorů považována za jeden ze znaků, podle nich zle identifikovat vnitřního nepřítele. Objektivní realita je taková, že dnes máme před sebou generaci Evropanů a Američanů a záměrně v tomto koktejlu neuvádím Ukrajince, protože tam jsou a prioriti, kteří Rusko z různých důvodů nenávidí. Někteří to dělají proto, že je to výhodné, jako američané, někteří z hlouposti a krátkozrakosti, jako jsou Ukrajinci, kteří ztratili národní paměť, kteří pro jistotu nebo ze strachu, jako Evropané, a někteří kvůli přítomnosti genetické nespokojenosti způsobené selháním velkých plánů v minulosti, jako Němci. A s těmi se nikdy nevyrovnáme, protože, jak už bylo napsáno, jsme antagonisté a takový scénář neznamená neutrální výsledek. Buď my je, nebo oni nás. To je dáno. Je také dáno, že s námi v podstatě nikdo nebude bojovat podle žádných pravidel. A to je docela dobrý důvod k tomu, abychom se stali silnějšími a přehodnotili spoustu toho, co se děje v objektivní realitě. A teď něco pro ty, co se díky klimaalarmistům bojí, že planeta schoří a my sní. Už nějakou dobu se příliš nehovoří o globálním oteplování, ale spíše o klimatické změně. Ta se totiž dá flexibilně změnit v cokoliv. Ostatně nebylo by to poprvé. V době, kdy se začínalo s klimatickým podvodem, tedy v 70. letech, se původně strašilo dobou ledovou, způsobenou lidmi produkovaným CO2. Pak přišla doba Freonová, která dala zapomenout propagandě ze 70. let, aby se během 90. let začalo prosazovat globální oteplování. Nicméně mnohé předpovědi z počátku této agendy se již nesplnily, takže propaganda se uchyluje buď ke lžím a manipulacím, anebo se možná bude postupně snažit vymyslet, jak přejít od oteplování k jiné hrozbě a propagandistům to dále stěžují nejen nesplněné prognózy, podle nichž měla například Arktida už před deseti lety ztratit letní let, lední medvědi měli ve své domovině vyhynout a velký bariérový útes měl být zcela zničen. Led z Arktidy nemizí, medvědi jsou přemnožení a velký bariérový útes prosperuje jako nikdy dřív. Podobných příkladů by bylo bezpočet a dnes si přidáme další. Klimaalarmisté velmi rádi straší oteplováním oceánů, které má mít za příčinu mimo jiné například i ono často zmiňované tání ledovců, nicméně i zde mají poněkud smůlu. Atlantský oceán se nyní ochlazuje rekordní rychlostí, což vede klimatické alarmisty k naprostému zmatení. Zatímco teploty v oceánech v poslední době dosahovaly rekordních výšin, v uplynulém roce se tento trend obrátil, což zmátlo vědce a ty, kteří varují před blížící se globální katastrofou. Časopis New Scientist vysvětluje: Během posledních tří měsíců došlo v rovníkovém Atlantském oceánu k rekordní rychlosti přechodu od vysokých k nízkým teplotám. Tento objevující se vzor atlantické Níňa přichází těsně před očekávaným přechodem na chladnější La Níňa v Tichém oceánu a tyto po sobě jdoucí události by mohly mít dominový efekt na počasí po celém světě. Příklon k nižším teplotám v obou oceánech je vítanou změnou po více než roce rekordních veder na pevnině i na moři, která byla z velké části způsobena nárůstem emisí skleníkových plynů a teplým jevem El Niño v tropickém Tichém oceánu, který se vyvinul v polovině roku 2023. Začínáme pozorovat, že průměrné globální teploty oceánu trochu klesají, říká Pedro Diniezo z University of Colorado Boulder. Podle Amerického národního úřadu pro oceán a atmosféru byly globální povrchové teploty moří letos červenci o něco nižší než červenci roku 2023 a ukončili tak 15-měsíční sérii rekordně vysokých průměrných teplot oceánů. I když pravděpodobně existuje řada vědeckých teorií o tom, proč k tomuto posunu dochází, takové náhlé změny teploty slouží jako připomínka toho, jak se zemské klima neustále mění bez ohledu na lidskou činnost. To je možná důvod, proč prakticky žádná jednotlivá předpověď od slavné knihy Al nepohodu nepohodlná pravda až potvrzení Grety Thunbergové, že lidstvo bude vyhlazeno, pokud svět do roku 2023 nepřistane používat fosilní paliva, nikdy nevyšla. A teď tu mám parlamentní listy. Káva bez smetany, smažák bez tatarky, malé obaly musí pryč. Můžete poděkovat EU. Po konci plastových brček či odnímatelných výček se smráká také nad dalšími běžně užívanými výrobky z plastu. Nově si Brusel chce posvítit na malé obaly a zakázána by měla za několik let být ku příkladu plastová balení smetánek do kávy. Porcovaný kečup, hoštici nebo malé balení tatarky v současné podobě si již na grilovačku v přírodě také nevezmete jelikož povolené bude u plastů nadále pouze velké balení. A stejně tak si zdovolené na území EU již nebudete moci dovést ani malé hotelové lahvičky šampónu a sprechového gelu. Mohlo však být hůř. Evropská komise plánovala zajít ještě dál. První část zákona zakazující jednorázové plasty v České republice nabila účinností v říjnu 2022, kdy se kvůli unijní směrnici k omezení plastového odpadu v mořích a oceánech a podpoře cirkulární ekonomiky u nás zakázalo uvádět na trh jednorázové plastové vatové tyčinky, plastové příbory, talíře, brčka, míchátka, tyčky k balónkům, nádoby na potraviny, kelímky a nádoby na nápoje z expandovaného polystyrenu a výrobky z oxorozložitelných plastů. A kdo si ještě za tuto dobu nezvykl na chuť rozmočeného papírového brčka v ústech, toho zřejmě nepotěšilo ani ještě viditelnější omezení, které přineslo povinnost výrobcům lahví dodávat na trh pouze neodnímatelná plastová víčka. Omezení platící od letošního 1. července se setkává s nepříliš radostným přijetím od spotřebitelů, kteří zmiňují nepraktičnost uzavírání lahví či to, že jim uzávěry napevno přidělávané klahvím vadí při pití přímo z nich. Tyhle přidělaný víčka mě extrémně serou. Je nepříjemný z toho pít, takže to musím vždycky urvat. Je to zbytečný krok navíc, bere mi to energii a čas. Kdo tohle vymyslel? Zní ku příkladu po sociálních sítích. Ale mimo spotřebitelů se ozývají také producenti nápojů, kteří mimo to, že za unijní nařízení schytávají hněv od zákazníků, bojují se zvýšením nákladů na výrobu nových balení i s neekologičností v podobě větších spotřeb plastů na výrobu takových obalů. Například Česká Kofola poukazuje na studii poradensko-auditorské firmy PVC, která propočetla, že směrnice o neodnímatelných výčkách znamená od 50 tisíc do 200 tisíc tun dalšího plastu a navíc při výrobě od 850 do 381 milionu kilogramů dalších emisí CO2 a ekonomický dopad v hodnotě od 2,7 miliardy eur. Pro určité typy technologií, jako je například aseptické plnění, které umožňuje vyrábět nápoje bez konzervantů, bude navíc zavedení neoddělitelných výček technologicky komplikované. Tím však tažení Bruselu na poli produktů z plastu nekončí. Na spotřebitele EU se chystá ještě razantnější omezování. Bude to znamenat, že si za několik let již kvůli potlačování plastů nekoupí žádné jednotlivé porce koření, omáček, smetánek do kávy, cukru a v restauracích bude zakázáno používat jednorázové plastové obaly. Nová úprava, která má zvýšit udržitelnost obalů a snížit množství obalového odpadu v EU, harmonizovat pravidla vnitřního obchodu a podpořit oběhové hospodářství, byla schválena 476 hlasy pro, zatímco 129 europoslanců bylo proti a 24 se zdrželo hlasování. Pravidla vyžadují, aby země EU snížily zejména množství plastových obalových odpadů. A v zájmu omezení zbytečných obalů je stanoven maximální poměr prázdného prostoru v baleních ve výši 50 či povinnost pro jejich výrobce, aby byl minimalizován jejich objem a hmotnost. Některé typy jednorázových plastových obalů pak budou od 1. ledna 2030 zcela zakázány. A právě mezi ně patří obaly na nespracované čerstvé ovoce a zeleninu obaly na potraviny a nápoje plněné a konzumované v kavárnách a restauracích. Jednotlivé porce například koření, omáček, džemů, cukru či takové smetánky do kávy a zakázány budou také miniaturní obaly na toaletní potřeby v hotelech a velmi tenké plastové tašky pod 15 mikronů. Stanoveny jsou též cíle do roku 2030 pro opětovné použití obalů od alkoholických a nealkoholických nápojů s výjimkou například mléka, vína, aromatizovaného vína a lihovin nebo přepravních a prodejních obalů. Koneční distributoři nápojů a potravin sebou také budou muset zákazníkům nabízet možnost přinést si vlastní obal a budou nuceni, aby do roku 2030 nabízeli 10 výrobků v opakovatelně použitelných obalech. Podle nových pravidel budou muset být rovněž všechny obaly s výjimkou lehkých, dřevěných, korkových, textilních, gumových, keramických, porcelánových a voskových recyklovatelné. Plastové obaly jsou dle Evropského parlamentu pro životní prostředí obzvlášť škodlivé a je tedy na ně kladen zvláštní důraz. Politiko však dodává, že Evropská komise chtěla zajít ještě dál a že mělo dojít nejen na plast, jelikož původní návrh komise měl pomocí rozsáhlých zákazů a nařízení přimět některá odvětví k tomu, aby přestala používat jednorázové obaly úplně bez ohledu na jejich materiál. Původně měly být zakázány například všechny jednorázové obaly používané v restauracích k okamžité spotřebě, tedy nejen ty plastové. K tomu připojím jeden svůj poznatek. Na sportovních akcích, ale nejen tam, se v poslední době rozšířilo čepování piva či limonád do vratných plastových a zálohovaných půlitrů, tedy půlitrů. Ony jsou to spíš čtyřky. Piva je mý, leč ceny zůstaly, ale spíš jsou vyšší, ale o to nejde. Jak se má mít sklo těchto nádob, vím, leč si nějak neumím představit mítí těch plastů, které používal Bůh ví kdo a Bůh ví, jaké ruce ho drželi. Navíc ty plasty smrdí. Zeptal jsem se jednoho takového výčepáka, jak se to mije. Odpověď mě nepřekvapila. Zněla. Těžko. Takže si hold tam, kde tenhle pošahaný údajně ekologický vynález používají, prostě ani to pivo, ani tu limonádu nedám. A teď tu mám něco na ekonomické téma z klávesnice Zbiňka Fialy. Další porce státního dluhu a kdo ji bude platit. Většině obyvatel může být jedno, zda hospodářství roste nebo ne. Za současného nastavení jim nemůže být líp. Blíží se konec srpna a letos to budou druhé Vánoce. Ministerstvo financí konečně nabídne návrh státního rozpočtu na příští rok a s tím spojené chvíle radosti. Ovšem jen pro někoho častěji převáží pláč a skřípení zubů. Ministerně války Černochová si může říci o tolik, kolik si dokáže představit – a neuvázne ani na tom, protože nakonec jí stejně někdo poradí. Další nával radosti vznikne nad pomocí Ukrajině. Na tu už se podle některých zdrojů vydalo 130 miliard korun, pokud započteme i dávky uprchlíkům. To všechno jsou samozřejmě existenčně důležité peníze, takže na blbosti jako je školství nebo zdravotnictví moc nezbyde. Ministerstvo financí bude mít tendenci mluvit o světlých stránkách svého díla, například, jak alespoň vytrvale tvrdí, že sníží schodek státního rozpočtu na 235 miliard korun z letošních plánovaných 252 miliard korun. Jen škarohlí to vyhodnotí tak, že se znovu rozmáchnou sekerou z vící čtvrt bilionu. Fakticky jde o výpůjčku z budoucího času. Hodujeme dnes, ale zaplatí se jindy a to už u toho bude někdo jiný. Napřed si tedy řekněme, jak to bude s tím placením a pak bychom si měli upřesnit, kdo všechno hoduje a kdo jen suší hubu. Těch druhých je pochopitelně podstatně víc. Jak je to tedy s tím placením? Míra zadlužení sektoru vládních institucí České republiky se pohybuje kolem 45% HDP. Schodky rozpočtu soustavně přesahují 3 HDP, a pokud by stejným tempem rostl i HDP, uvedený poměr by se nezměnil. To se však neděje, ekonomika stagnuje a vyhlídky jsou docela pesimistické. Z toho je zřejmé, že míra zadlužení České republiky v poměru k HDP se bude zvyšovat a je jedno, jak zletně o to minister financí Stanil mluví. Tento dluh není zadarmo promlouvá do toho nejen výše dluhu, ale také minulá a současná inflace. Aktuální inflace už míří do klidnějších vod i v Česku. Červencová meziroční hodnota 2,2% neděsí, na rozdíl od ročního průměru roku 2023, kterým byl divokých 10,7%. Nebo o něch rekordních 18% z října 2022, se kterým jsme se vyšvihli na špici Evropy. Tento věhlas Česka nezapadl a stal se jedním z důvodů, proč úroky českého státního dluhu udržují od aktuální inflace úctivý odstup a stále se pohybují na 4%. Výpočet celkových nákladů státního zadlužení je proto jednoduchý. Pokud dlužíme skoro polovinu HDP, a dlouhodobé státní dluhopisy musí nabízet přes 4 aby se daly prodat investorům. Potom obsluha státního dluhu nezadržitelně míří někam ke dvěma procentům HDP. Jinými slovy, i kdyby se česká ekonomika trochu zpamatovala a vrátila se aspoň ke skromnému dvouprocentnímu růstu, nepomůžeme si. Odevzdáme to. Půjde to na úroky státního dluhu. Stát je naštěstí něco jiného než domácnost, která musí své dluhy nejen obsluhovat, ale i splácet. Tohle žádný stát nedělá, prostě to jen hrnou před sebou. Spoléhají na spolupráci inflace a hospodářského růstu. Inflace staré dluhy reálně zmenšuje, když je srovnáme s rostoucími inflačními příjmy. O udržitelnost mírného zadlužení se pak postará hospodářský růst, pokud je vyšší než přírůstek dluhu. Může to však dopadnout i špatně, jak ukazuje příklad Česka. Záleží totiž na tom, zda jedete do kopce nebo z kopce. Do kopce je to tehdy, když inflace roste a užívá z peněz, které leží nečině. Z kopce je to jiná jízda, dluhy vznikly z čísly vysokoinflační rozmařilosti, zatímco příjmy se vracejí k nízkoinflačnímu normálu. Toho nejhoršího z obou světů pak lze dosáhnout zemi, kde příjmy už nerostou ale v úrocích je zachována ozvěna předchozí inflace. Račte si to užít. Prolomíme to vyšším růstem? Proč ne? Ale muselo by se investovat. To znamená vkládat peníze, které nemáme. Tedy si je půjčit. Pak by se ale odstup dluhu od hospodářského růstu ještě zvýšil. Problém je, že obrovské peníze, které český stát poslední dobou vynakládá, jsou neproduktivní. Typická jsou 2 na obranu. Spolknou je především americké útočné jaderné nosiče F-35. Vztah k obraně, alespoň hypotetický, v tom najdou jen absolventi nejvyšších vojenských škol nebo ti, kdo o tom nevědí vůbec nic. Ostatní musí postačit jednoduché počty, že pokud si z HDP ukousneme 2 na obsluhu státního dluhu, a 2 na obranu, pak si nepomůžeme, ani kdyby ekonomika rostla o 4 ročně. A co kdyby rostla o 5 Naděje umírá poslední. Tak si nepomůžeme taky, protože musíte ještě uvážit náklady sociální nerovnosti. Na tom není nic záhadného. Před 30 lety jsme začínali zhruba na stejném ale nyní má nejbohatší 1% tolik majetku jako dolních 90%, spočítali to v Credit Suisse Research institutu. Velká část celkového produktu tedy proudí jenom k ním. Jsou tu i další znepokojová čísla, která naznačují, že naše krmení je nastaveno na záchovnou dávku, nad kterou nedostaneme ani šlubky od brambor. Nezapomínejme, že české hospodářství je jen nepatrně české, nebo tě tvoří vysoký podíl zahraničních vlastnictví. To má svou světlou výjimku v příspěvku k modernizaci české ekonomiky, jenže za tu jsme zaplatili opravdu draze. Na onu druhou misku vach totiž musíte dát českou politiku laciné práce, podhodnocenou korunu, toleranci k ničení životního prostředí a nerovné zacházení s domácími podniky. Těm se může jen zdát o podmínkách, kterými nadbíháme zahraničním investorům. Přímé zahraniční investice v Česku jsou vysoce rizikové a dokud tu byla většina zisku reinvestována, podílela se na růstu našeho HDP. Jenže to už dobrých 20 let neplatí, zhruba od roku 2005 je vývoz zisku z Česka vyšší než objem nových investic do vlasti. A 100 miliardy, které ze země každoročně mizí, nejsou jenom ze zisku. Nedávno byla v časopise Politická ekonomie, který je vydáván vysokou školou ekonomickou v Praze, publikována studie, která zhrnuje údaje z Českého statistického úřadu a České národní banky a uvádí, jak velká většina důchodů zahraničních investorů je převáděna do zahraničí k mateřským firmám. Včetně různých způsobů optimalizace daňového základu. To se týká i České republiky, kde důchody z přímých zahraničních investic dosáhly v roce 2022 podle údajů České národní banky 508 miliard korun. A pokud bychom vzali v úvahu celkové prvotní důchody, tak jde o částku přesahující 675 miliard korun reálně však může do zahraničí vlivem zmiňovaných optimalizací a nepřiznaných zisků odplynout větší objem finančních prostředků, než je veřejně deklarováno. Pro většinu českých občanů je takové hospodaření čirá katastrofa. Jak to napravit? Dosáhnout reálnějších výdajů na obranu, skutečnou obranu, nikoli dětinské zapojení do jaderného přepadávání cizích zemí. Je to nejsnažší, stejně jako aktivní snaha o co nejrychlejší ukončení války na Ukrajině. Mnohem těžší bude změnit základní nastavení českého hospodaření, ve kterém se většina obyvatel prostě nemůže mít líp. V současnosti jim může být jedno, jestli hospodářství roste nebo ne. Na tomhle něco změnit znamená zlepšit rozdělení národního produktu ve prospěch většiny a zvyšovat podíl toho českého. Před volbami se o tom určitě bude mluvit a vyplatí se dávat pozor. No a nyní přichází na řadu komentář Jindřicha Kulhavého. Moravec poprvé. Již proslulý pro liberální moderátor ČT Moravec pozval do svého pořadu ministra životního prostředí Hladíka za KDU ČSL, a proti němu posadil Filipa Turka od motoristů. A snad poprvé za svou neslavnou kariéru, bohatě však odměněnou, nestal jednoznačně na straně liberální kliky. Filip Turek může mnohým vadit, ne tak nám. Relativně mladý, v celku úspěšný v osobním životě, nestydí se za svůj přístup k němu, má rád rychlá i starší auta, přátelí se, s pro mnohé konzervativní miliardářem Richardem Chladem, tedy dalším Petrohédem, vlastnícím spalovače benzínu, také společenským rebelem, netajícím relativně méně morální pohnutky v devadesátkách, kterého však vyexpedovali mezi bohaté jedince. Sám Turek přiznává pozitivní vztah ke krásným ženám a nestydí se říct, že je lepší být bohatý než chudý bojuje proti Green Dealu, používá logiku a umí počítat, takže má v sobě něco, co vadí jak vládnoucí ekipě, tak i řadě našich proliberálních a závistivých spoluobčanů. Filip Turek je muž netolerantní k LGBT nesmyslům a odmítající zvrácenost většiny unijních směrnic. Proti němu seděl minister životního prostředí a lidovec Hladík, sama o sobě kontroverzní postava v české politice už jen tím, že je spojován s kšeftařením se státními byty v Brně, zároveň jako člen pěti koalice patří víceméně automaticky k zakořeněnému zlu. Navíc vede rezort přímo napojený na Green Deal, tím i na obchod s emisními povolenkami. Ty jsou de facto dalším daňovým zatížením nově i přímo domácností. Specifikem těchto daní je, že se s nimi dá obchodovat a v podstatě jde o další obrovskou pračku peněz vytažených z našich společných kapes. Jsou to odpustky za to, že žijete, a značně to připomíná odvody církvím, kdysi povinně placené. Samotný Moravec je hvězdou České televize. Movitým člověkem, vydělávajícím na mnohých svých pořadech, převážně postavených tak, aby zvýhodňovali liberální politickou scénu, přičemž v duelech mezi jejími dvěma křídly, tedy ano a pěti koalicí, stál vždy na straně současné reprezentace, v uvozovkách reprezentace státu. Opozice, euroskeptici a všichni ostatní nedržící fialovi a spolpalce ho řadí na úroveň Friedrichové, škodící donedávna svou snužkou polopravd a lží nazvanou 168 hodin. Moravec je však mnohem inteligentnější a při svých manipulacích se snaží vypadat věrohodně a nestrně. Značně mu to umožňuje výběr diskutujících, kde většinou v trojici pozvaných sedí dva stejně ladění jako sám moderátor. Množství pořadů bylo dosud tak tendenčních, že se na ně vydrželi dívat jen skutečně skalní liberálové. I těch je u nás bohužel příliš a podléhajících manipulaci taktéž. Tentokrát však proti sobě posadil dva zástupce rozdílných světů a zcela nečekaně nedal volný prostor právě Hladíkovi z pěti koaliční vlády. Přinutil ho kličkovat a lhát, zatímco europoslanec Turek se svými fakty neměl důvod couvat. Je před několikrými volbami a prolhaná vláda v čele se stolhářem Fialou bude balancovat nad mnoha rozhodnutími. Musí se líbit eurohujerům v Bruselu, ale nesmí ztratit úplně všechny příznivce v Čechách, protože ani korespondenční podvodná volba jim nezajistí v takovém případě převahu. A emisní povolenky, ten nejsmradlavější kšeft v historii EU i s přihlédnutím ke covidu, může vládě zlomit vás. Zdraží totiž vše, celý život. Přesto Fialovi musí zůstat prostor na další plnění plánu Světového ekonomického fóra a Klauze Švába, Tedy k cestě za úplným ožebračením obyvatel Evropy, například na zvýšení daní z nemovitostí. Kolikrát si připomenete větu: Nebudete nic vlastnit a budete šťastní. No a ještě nebudete nic smět. Hladík tak kličkoval, nenazýval věci správným slovem, Moravec mu to však neodpustil a evidentně chtěl slyšet pravdu. To se v jeho pořadech nestává a tentokrát a snad poprvé tleskáme. O víkendu se stala ještě jedna podstatná věc, tedy mimo dobrovolného odchodu Karla Hežmánka. Zatčení zakladatele sociální sítě Telegram Pavla Durova ve Francii bylo připraveno na objednávku a bez možnosti vzepřít se mu. Způsob, jakým bylo provedeno, jasně ukazuje na totalitní směřování Evropy. Jde o další zásah státní moci proti jednotlivci, navíc nepohodlnému tím, že se odmítá podvolit Deep State a cenzurní money room EU. Durov poskytl lidem platformu, na které neumožnil kontrolu ani ruským, ale ani západním novodobým páterům koniášům. A za to byl po vzoru Assange zatčen a bez ohledu na to, že nic neprovedl, bude i souzen. Rusové ho nechali být, Francie nikoli. Turbulentní doba tak jen zrychluje, nikdo si nemůže být ničím jistý, a svět už začíná být k nežití. A o to tady přece jde. Já bych to nadšení až tak neprojevoval. Celé to na mě dělá dojem, že už se ODS rozhodla hodit lidovce přes palobu a ani se není čemu divit, nepsou pro ní vysloveně toxičtí a vyměnit je za motoristy, kteří jsou, tak říkajíc, z jedné stáje. Takže vlastně modří ptáci by mohli posílit. Když si k tomu připočítáme tu šlachtovou ekipu, u které nevíte, zda to potáhne z ODSáky nebo ano, což je celkem fuk, tak potěž pámbů a zlý pryč. Vidláků v komentář je dnes předposlední. Ještě jednou si to užijte. Za čtyři týdny tu máme krajské a senátní volby, tak si dneska poprvé řekneme něco o nich zatím jen tak odpočínkově. Je to totiž v podstatě naposled, co ještě každý může mít svá zbožná politická přání a věřit v zázraky. Stejně tak je to pro politické subjekty poslední možnost, jak se vyšvihnout, anebo jak alespoň utéct hrobníkovi z lopaty. Čeká nás semifinále před vyvrcholením politické sezóny, před volbami do poslanecké sněmovny za rok a něco. Já zůstanu konzistentní. Vybízel jsem vás k tomu, abyste podpořili ty, kteří uspěli v nejjednodušších volbách do Evropského parlamentu, protože kdo nezvládl ani to nejjednodušší, tak nezvládne ani volby do krajských zastupitelstev a nezvládne ani poslaneckou sněmovnu. Kdo nedokázal uspět v kampani s jedním volebním obvodem a kandidátkou o 28 lidech, ten jen těžko může zvládat 13 různých kampaní v naprosto odlišných krajích. To se prostě nedá udělat bez dobré znalosti svých voličů a fungující krajské stranické struktury. Proto také motoristé do krajských voleb v podstatě nezasáhnou. Museli by udělat to samé, co svobodní nebo pro a spojit se do koalice s někým, kdo tu krajskou strukturu má. Ve volbách by pak samozřejmě hráli druhé housle. Motoristé proto jen nasadí se Šťastného v Praze do Senátu a to v obvodě, kde si Šťastný domluvil, že proti němu ano nenasadí svého člověka. Mají to jako takovou zkusmou koalici s Babišem. A šlachta bude do Senátu kandidovat ve svém domácím obvodě na Břeclavsku proti senátorovi za ODS Koštialovi, který měl dost rozumu, aby se hlasování o korespondenční volbě nezúčastnil. Šlachta to bude mít ještě o to těžší, že proti němu kandiduje za SPD ústavní právník Zdeněk koudelka. Pokud by šlachta a šťastný neuspěli, bude to pro motoristy do budoucna handicap. Úspěch do Senátu je díky dvoukolovému systému obtížný, zvláště v Praze, kde se do druhého kola vždy dostane alespoň jeden liptart a pražská kavárna si ho protlačí. Krajské volby jsou poměrné, takže tam se vždycky nějaký výsledek udělá, ale Senát to je buď všechno nebo nic. Stačilo, samozřejmě stranickou strukturu má, bez problémů tak postavilo krajské kandidátky, a do Senátu nasazuje kandidáty do všech obvodů, kde v eurovolbách výrazně uspělo. SPD se bude snažit v těchto krajských volbách zachránit. Obhajuje 35 krajských mandátů a aby se vrátila na své pozice, potřebuje jich napříč republikou nejméně 100. Krajské volby jsou na jednu stranu podobné volbám do sněmovny, protože u nás se volí v krajských volebních obvodech a je tedy třeba pro tyto volby zvládnout podobnou logistiku. Zároveň ale do krajských voleb vstupují různá regionální uskupení, účelově maskované koalice a viditelní starostové či hejtmani, takže volební výsledky nikdy neodpovídají celostátním preferencím. V krajích se dá někde dobře uspět a jinde snadno pohořet. Hodně záleží na taktice a záleží na tvářích – Letošní krajské volby jsou velmi brzy po těch evropských. V podstatě jedny volby skončily, začaly prázdniny a po nich bude tři týdny kampaň a už se volí. Logika tedy velí použít tváře z eurovoleb i v krajské kampani. Stejně tak je rozumné použít stejný grafický vizuál, udržet si billboardy z eurokampaně a prostě přirozeně navázat. Pokud uděláte všechno jinak, voliči přejedou z dovolené a v podstatě si nové kampaně do voleb ani nestačí všimnout. Stejně tak se podle všech předvolebních průzkumů ukazuje, že pokračují trendy na stolené eurovolbami. Ti, co šli nahoru, si stále stoupají a ti, co šli dolů, ti se trvale klesají. Platí to pro strany pěti koalice i pro strany opozice. Kampaně o prázdninách na to neměly prakticky žádný vliv. I když v principu nemám nic proti kampani SPD s Černochem a uznávám, že se díky ní o SPD znovu mluví, tak bohužel Černoch nikam nekandiduje. Víc by udělali billboardy s Kobzou nebo Foldinou, stejně tak na preference neměli vliv nové koalice. K žádnému zvratu díky nim nedošlo a už dávno jsem vysvětloval, proč tomu tak je. Vy, co jste i přes výsledky v eurovolbách zůstali příznivci neúspěšných stran, vy máte poslední možnost věřit, že se to zlomí. Ale počítejte s tím, že tentokrát to je o dost těžší a šance jsou v principu menší. Už jen proto, že nikdo z neúspěšných nepokračuje ve stejné kampani jako v eurovolbách, ale museli díky koalicím udělat úplně nový styl. A kampaň, jak známo, se nedělá pro voličské jádro, ale pro nerozhodnutého a přelétavého voliče, který se o politiku nezajímá. Tady má úspěšné stačilo dvojitou výhodu. Jede se pod stejnou značkou, stejným logem, stejným vizuálem i stejnými tvářemi a zároveň má stranickou strukturu. Ostatní to museli překopat a museli by předvést obrovskou kreativitu i plnou perkenici, aby za tak krátký čas něco udělali. Většinou mají z eurovoleb ještě slušné dluhy. Neříkám, že to nejde. Říkám, že je to těžké. Moje doporučení je stejné, jaké říkám už půl roku. Podpořte úspěšné, zavehněte neúspěšné. Zatím není vidět ani ta nejmenší známka, že by se na trendech něco změnilo a vzhledem k velmi krátkému času na kampaň se toho ani změnit moc nemůže. Ohledně podpory kandidátů do Senátu si ještě popovídáme, ale krajské volby jsou v tomto ohledu naprosto přímočaré. S největší pravděpodobností uvidíte to stejné, co jste viděli v eurovolbách, jen trochu rozmělněné v záplavě kandidátek regionálního uskupení. Ale ať už budete volit kohokoliv, prosím, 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 ať je to naposled, co se necháte svést medovými řečmi, že tentokrát už to bude zaručené 20% vítězství, protože volební videa mají na Facebooku velký počet zhlédnutí a agentury pro výzkum veřejného mínění jsou cinknuté. Stejně tak prosím, abyste už nedali na hlouposti typu: Náš kandidát se nedostal do televize a proto jsme se do Europarlamentu nedostali. Kdyby tomu tak bylo, tak by musel uspět za orálek se socdem, protože byl v televizi Ford. Takhle to prostě nefunguje. Máme letos dvoje potvrzující volby, které jsou bez cinknutých korespondenčních hlasů a pokud někomu ani tohle nebude stačit, aby se politicky zorientoval, tak mu opravdu není pomoci. Pokud chcete volit sedíčkem a nechcete volit menší zlo, protože potřebujete, aby vyhrálo dobro, tak máte poslední příležitost. Za rok bude sedíčkem volit jen hlupák a doplatíme na to všichni. Za rok už proti nám budou stát korespondenční hlasy a tím spíš nesmí ani jeden hlas propadnout. Teď ještě naposledy můžeme skočit někomu na lep a vyzkoušet si, jestli mám pravdu já nebo váš oblíbený lídr. Ještě si o tom vícekrát popovídáme, ale teď dumejte, dumejte. Máte na to čtyři týdny. Dnešní monitor uzavřeme komentářem Štěpána Chába. A když ten předchozí příspěvek byl o volbách, tak tenhle bude také. O žalobě na SPD. Jiří pospíšil 109, podal testní oznámení na hnutí SPD za předvolební plakát. Na plakátu je Černoch na ulici se zakráceným nožem v ruce, velmi nevstřícným výrazem v tváři a nápisem Nedostatky ve zdravotnictví nevyřeší chirurgové z dovozu. Myšlenost jednoduše SPD ukazuje, že migranti vraždí v ulicích zemí, které jim otevřely své hranice a že je třeba se tomu postavit. Probíhá i další trestní oznámení, věc se dostane i k ústavnímu soudu. Na počátku srpna jsme z sledovali ohromné vzedmutí ve Velké Británii. Původní Britové začali houfně protestovat proti přistěhovalcům a vládám, které je nezávisle na politickém přesvědčení do Británie přijímají. Ve Velké Británii s přílivem přistěhovalců výrazně stoupla kriminalita a snížila se bezpečnost. Ano, protestů se chopily i vyhrocenější pravicové skupiny a v ulicích zavládlo násilí. Podobné nálady můžeme sledovat i u našich sousedů v Německu, kde řeší citelně narůstající kriminalitu. Za posledních pět let o 10% Němci se ve své zemi necítí bezpečně. Ve Velké Británii na počátku tohoto roku přistoupili k zákazu nošení nožů. V Německu k podobné nesmyslnosti chtějí přistoupit letos. Nic to nevyřeší, ale politické gesto bude učiněno, aby politici mohli říkat, ale my to zakázali a tím vše i přes pohled na stoupající čísla kriminality vyřešili. Ono stejně, jako je zakázáno někoho bodnout do břicha nebo znásilnit, přesto počty takových činů rostou, bude násilným povahám z řad přistěhovalců Putna, že jim to zákon Německa či Velké Británie nedovoluje. Toliko k prospěšnosti takového zákazu. Teď otázka. Je legitimní, aby se vedla diskuze nad tím, jestli chtějí občané České republiky následovat příkladu Velké Británie a Německa? Ze strany nynější vlády to vypadá, že nikoli. I přes veřejné mínění, které podobné cestě není nakloněné, došlo k podpisu migračního paktu, který do legislativy zavádí povinnou solidaritu, jinými slovy kvóty na přistěhovalce, tedy i cestu Německa a Velké Británie. Za prosazením a urychlení migračního paktu stál náš ministr vnitra Vít Rakušan. Když se Rakušana zeptali na sociálních sítích, co říká na to, že v Německu proběhla mnoha tisícová demonstrace přistěhovalců, kteří volali po zavedení zákona šaria, odpověděl a co jako? Nic. Dobrou noc. Žel nejde prokázat, protože Vít Rakušan už byl unavený z komunikace s občany České republiky, tak účet na síti X smazal. Jaký taková společnost bude mít vývoj, když rodilí Němci nechtějí a nemají děti? Porodnost přistěhovalců pak Německu zvedá čísla tak, až jako jedna z mála evropských zemí přestalo vymírat? Jaký bude poměr sil za 20-30 let? A bude ta demonstrace už jen tisíci hlavá, nebo se jí budou účastnit miliony v uvozovkách nových Němců? Vzkaz od Víta Rakušana je jasný, nezajímá ho to. Nestojí to za reakci, probíhá politika tiše, vládneme. Když německý chálí fát, tak jako 17. spolkový stát Německa nemůžeme postávat stranou. No jenže my můžeme, kdybychom měli politiky, kteří hledí trochu dál a trochu prozíravěji. A já až s podivem vždyť i ODS byla, a není tomu ani pět let, proti přistěhovaleckým kvótám. To je teď už definitivně v zápřahu progresivního stanu? Nejspíš ano. Hnutí SPD svým předvolebním plakátem sice velmi explicitně, ale oprávněně volá po tom, že by se o budoucnosti měla vést veřejná diskuze a ne všechno schodit ze stolu slovy a co jako, nic, dobrou noc. Jenže má to další vrstvy, takové trochu nenápadné. První vrstva, Foltin. Jeho rétorická cvičení o sviních a zombících, nějaká trestní oznámení? Další vrstva. Opět voltín, jeho snaha a tím i snaha vládních v podstatě začít kriminalizovat jiný než provládní hlas. A tedy i názory, které nesouzní s touto vládou. Ta zasahuje právě i do odstrašující šikany, která má být exemplárně potrestaná. Ve Velké Británii šel muž na několik měsíců do kriminálu za dva smajlíky na Facebooku. Exemplární trest. Čeká podobný trest i na SPD. Mohl by, protože by skutečně oslabil diskuzi o tom, jestli chceme jít cestou Německa, Velké Británie, Francie, Švédska. Výtrakušan nevyvodil politickou odpovědnost za své lhaní při obhajobě migračního paktu předvedl a předvádí ukázkovou aroganci moci. Zároveň je na společnost veden tlak, aby se tiše podvolila. Už jen onou trestnou výpravou na plakát SPD. Pocitově tak z toho vychází jediné. Debata o přistěhovalcích je na hraně. Také může přijít nějaké to milé testní oznámení od věrného panoše režimu. Měli bychom tak nějak kalkulovat s tím, že teď už není moc kam emigrovat. Na východě autoritářství, na západě v jiných kulisách nemlých to samé. Možná by nebylo od věci ten náš ostrůvek pozitivní deviace uchránit, jenže to s Rakušany a Foltýny prostě nepůjde. To by už mohlo být pro dnešek z monitoru vše. Ovšem, na závěr si neodpustím zcela jistě v souvislosti s žalujícím Pospíšilem a ostatními vejlubky citovat prezidenta Miloše Zemana, tehdy ještě předsedu vlády, v odpovědi na interpelaci poslance KSČM na 39. schůzi poslanecké sněmovny 18.10.2001. Pane interpelující poslanče Karle Vymětale, s rizikem, že na mě podáte žalobu a budete následovat kolegy Macka, 9. a mnohé další, Chci úvodem své odpovědi konstatovat, že vaše interpelace na mě působí jako řev dinosaura vylézajícího z páchnoucích bažin. A teď už je to pro dnešek definitivně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pátek, ovšem dáli Bůh a Cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou.